Nákup jízdenky na internetu je stejně jednoduchý jako vyhledání požadovaného spoje. Za několik okamžiků máte připravenou zaplacenou jízdenku a to vše v pohodlí domova či kanceláře. Prvním krokem je vyhledání spoje dle vámi zadaných parametrů. Na jejich základě vám bude nabídnut seznam řazený dle času odjezdu. Po výběru jedné z nabídek volíte případné doplňkové služby, jako například rezervaci místa či přepravu zavazadel. V rámci rekapitulace zbývá zadat nezbytné údaje pro vaše odbavení ve vlaku. Jedná se o číslo průkazu bez případných písmen, kterým se prokážete při kontrole jízdenky. K tomuto účelu použijete například váš občanský průkaz, kterým se prokážete spolu s jízdenkou. Jméno a příjmení musí být shodné s průkazem. Položka je nyní připravena k vložení do košíku. V tuto chvíli dokončíte nákup jako neregistrovaný uživatel. V případě registrace se vyhnete opakovanému zadávání e-mailové adresy, jména a čísla průkazu. Po výběru platební metody je třeba vyjádřit souhlas s obchodními podmínkami. Stisknutím tlačítka Zaplatit budete přesměrováni na příslušnou platební bránu. Po úspěšné transakci je vydáno potvrzení s číslem objednávky, které si poznamenejte. K dispozici máte také jízdenku ke stažení ve formátu PDF. Ta byla zároveň zaslána na váš e-mail. V případě nedoručení, například díky ochraně před nevyžádanou poštou, prokážete nárok na zakoupený doklad právě pomocí čísla objednávky. Vytvořenou jízdenku je třeba připravit k odbavení ve vlaku. Doporučujeme jízdenku vytisknout. V takovém případě je předepsán formát A4. Čitelnost grafického kódu nesmí být zhoršena, například přeložením či rozmazáním. Vnitrostátní doklady můžete průvodčímu ukázat také na displeji vlastního elektronického zařízení.